Dobrý den. Já už jsem nachystaný, já jsem byl radši dřív. Zdravím vás, Petr Michálek, moc mě těší. Já už to natáčím teda, já už jsem to zmáčknul. Tak já vám dám toto, to znáte ano. Určitě dobře. Jestli můžu takhle doprostřed, kdybych byl z druhé strany, ať to. Tak skvělý, ještě to vlastně zapnu, pardon. Tak vy jste taky takhle dopředu přišli. No já nerada chodím pozdě. Já taky, tak to nás spojuje. Ještě jednou moc krát díky, tak můžeme vyrazit? Můžeme. Skvělý. Dobrý den, já jsem Petr Michálek a vítám vás u dalšího dílu podcastu Kam jdeš, kde si povídám s inspirativními lidmi o jejich cestě. Dnešním hostem je Světlana Vitovská. Její profesí je někoho se ptát. Teď odpovídala. Role se otočily, já určitě udělal spoustu moderátorských chyb, přesto náš rozhovor o zákulisí rozhovoru, politice či důvodech jejího odchodu z České televize plynul přirozeně a utekl jako voda. Připomínám, že s námi můžete vyrazit na cestu i na YouTube kanálu Kam jdeš. Příjemný poslech. Proč jste vybrala tuhle trasu, tohle místo? No tak jednak, protože tady bydlím kousek a protože to je hezká část Prahy. Tady krásný park. Dítě se mi sem chodí občas hrát na hřiště. A bývají tady třeba vinobraní, tady bývá, nebo tak je to takový hezký místo v Praze. Já jsem tady nakouknul a je to úplně neskutečné, že takhle v centru jako je něco tak klidného, krásného a pro nás úplně ideální, pro tu techniku. No, jestli dovolíte, tak jako takový první objem se týká můžu toho... Můžu si nechat ty brýle. Určitě. Není to blbý? Není. Já se na vás akorát tak budu často dívat, abych vás měl občas i v záběru. To po těch prvních dílech se tak ukázalo jako praktické. Ale nebudu kývat třeba, to jsem taky zjistil. To vy neděláte. No. A k tomu se chci právě dostat, jestli mě... A kdybyste si tu kameru dal takhle na stranu, tak tam ten záběr nebude pořád. To je pravda, ale jedno z témat je ta cesta právě, takže jestli ono by se tam mělo tak jako vynamíchat. Jestli mě necháte nakouknout trošku do té vaší moderátorské kuchyně, nebo jestli je to jako tajemství a věc, kterou si ten moderátor pak musí jako hlídat. Ne, myslím si, že ne. Já chodím i učit, takže předávám studentům žurnalistiky to, co doufám, že aspoň trochu umím, takže určitě to není nic tajného. Takže není tam něco, co bych vám mohl vlastně ukrást a zneužít? To. Já myslím, že ne. Zneužít? Tak byste to použil pro sebe, jestli to dělám dobře, tak to dělá dobře někdo další ještě, ne? Aha. Čím víc nás bude, tím líp, protože to je práce, která, to není jako něco, co by si člověk měl nechávat pro sebe. Já myslím, že čím víc dobrých novinářů bude, tím líp. Krása. A je něco, co vám nemůžu ukrást, co prostě je jasné, že je jenom vaše a i tím pádem jste takhle tak jako hezky velkorysá. Jasně. Ženská, tak to mi neukradnete. A každý má nějaký svůj styl, tak ten styl se vlastně asi možná se dá napodobit, ale určitě se to nedá ukrást a okopírovat. Leda, vy jste byl jako nějaký ten super schopný dabler, teda, který by to dokázal, že byste mě úplně jako převzal celou, ale já si myslím, že každý, víte, co by mě strašně zajímalo někdy, kdyby jsme si jako pár moderátorů sešlo, dali jsme si stejného hosta, stejný témata a vidělo by se, kdo jaký otázky pokládá, jak to staví ten scénář, protože to vlastně jsem ještě nikdy nezažila. Jo? A bylo by to strašně zajímavé podle mě pozorovat to, odkud kam ten rozhovor jde, kdo jak u toho gestikuluje, protože já třeba používám hrozně moc ruce, mě to strašně pomáhá. Jo, takže to by mě hrozně zajímalo někdy udělat takovýhle jako, takovýhle challenge. To je nádherný nápad, akorát ten host by musel být ten samý. Furt ten samý, no? Ale on by to zažil vlastně a po 8 už by to odpovídal jinak a to, takže to se vlastně možná nikdy nedozvíme. No tak a možná bychom to mohli, třeba někdo, kdo by byl ochotný tomu věnovat ten čas, tak třeba ty otázky by nebyly stejný. Totiž. Jo, rozumím. Ty otázky by podle mě určitě nebyly stejný. No, to si taky myslím. Jak byste definovala svůj styl, vy sama? Já myslím... styl, já nevím, myslím svůj styl. Já se snažím se něco dozvědět. Já si myslím, že to je asi to nejdůležitější. A ptát se tak, jako kdyby se ptala třeba moje máma. Jo. Říkám si, vždycky myslím na ty svoje rodiče u toho. A říkám si, takhle by se třeba, tohle by mohlo zajímat mojí mámu nebo mýho tátu. Krásný výhled, ne? No to tedy. To vám děkuju, že jste mě sem vzala. No.
To je nádhera. Sice je trošku mlžno a opárek, ale to vůbec nevadí. A tamhle vzadu je vidět Česká televize. Aha. Tamhle úplně vzadu taková budova. I to je jedno z témat, které samozřejmě na vás mám nachystané, ale uvidíme, jestli se k tomu vůbec dostaneme. No pojďme postupně, jestli dovolíte. No, tak vy jste v několika rozhovorech i pojmenovávala ten moment toho naladění se na toho hosta. Že... Pardon, já se ještě slumím telefon, abych jasně. vás... Abych je, a to já jsem neudělal, děkuju. Přitom to mám v tom manuálu, že si musím dát letadlo. Ano. Když zvuk jde zvlášť. Jak se snažíte na toho hosta vlastně naladit? Jak se ho snažíte připravit? Jakou máte tu techniku? Protože jsem pochopil, že to pro vás je důležité. Určitě. Já si přečtu co nejvíc rozhovorů, který ten host dal přede mnou ještě. A snažím se ty rozhovory, které si přečtu, posouvat dál. Třeba když se novinář na něco ptá, ten host mu odpoví. A já mám třeba další doplňující otázku, která už v tom rozhovoru nepadla, tak si použiju třeba tu jeho odpověď toho hosta a ptám se dál. A snažím se jako co nejvíc i třeba vidět těch rozhovorů, když to jde. Samozřejmě jsou lidi, kteří moc rozhovory nedávají a přijdou ke mně do studia, tak to je poprvé, ale je můžu nějak zkonfrontovat, ale snažím se na ně naladit tímhle způsobem, že si o nich co nejvíc přečtu, zjistím, naposlouchám, nakoukám, no a pak jdu na to. A pak jdete na to. A mě zajímá ještě ten stav, než se právě třeba rozsvítí to červené světlo, ta předehra, ten kontakt, protože to jsem četl, že vlastně jdete za tím hostem. No tak jasně, tam předtím vždycky jdu, představím se, s někým se pozdravím, protože už se známe a zeptám se toho člověka, jak se má. Občas se snažím, protože vidím, že někdo je nervózní, tak se snažím to trošku odlehčit. Zeptám se třeba na děti, nebo když je před Vánocema, tak se zeptám na to, jestli už má nakoupený dárky, upečený cukroví. Snažím se, aby ty hosti neměli pocit, že jdou na popravu, protože mám dojem, že se tak cítí. A já jsem vlastně vděčná za každého hosta, který přijde do toho studia, protože nám se strašně jako zúžil ten manévrovací prostor tím, jak každý server, každá televize, každý noviny mají svou nějakou videosekci, tak a i někteří politici mají svoje videokanály, tak oni nepotřebují tu televizi. Jo, mě třeba Andrej Babiš jako úplně natvrdo řekl, já vás nepotřebuju, já mám svoje Čau lidi a to má mnohem větší sledovanost, než kdybych šel k vám. Jasně. A já tomu rozumím, protože on si tam řekne, co chce, nikdo ho tam nekonfrontuje a když půjde ke mně do interview, tak on ví, že ho tam nečeká jako úplně jednoduchý rozhovor, nebo ani ke komukoliv z České televize, to už je jedno, ale že vlastně pro mě každý host, který přijde, je ochotný do toho studia jít, do živého vysílání, taky to není jednoduchý, ono taky je něco jiného, živý vysílání je předtočený rozhovor. Takže já se snažím na každého toho stavit aspoň trošku milá. Oni se to pak občas zkazejí při tom rozhovoru, protože jsou někdy útoční nebo neodpovídají na otázky, nebo jsou takový jako možná zbytečně osobní. Ale pak to skončí, ten rozhovor, a už je to zase ten milej pán nebo milá paní, která přišla předtím. No. To je taková jako hra z jejich strany často, že dělají něco jiného a říkají něco jiného ve vysílání a něco jiného před a po vysílání. Rozumím tomu, to bývá často zmiňované. A teď mě ale zajímá i ta poloha, když jich ptáte na Vánoce, tak předpokládám, že ten hlavní cíl je dostat je prostě do pohody, aby ztratili tu trému a tak dále. Ale je tam i nějaká v té předehře, jako strategie, už jako taktika, abyste je pak o to lépe mohla jako sejmout? Ne, vůbec, já to takhle nemám, že já nejdu do toho studia, že někoho sejmu. Já jdu do toho studia s tím, že se budu ptát a samozřejmě u někoho vím, že to bude jako těžší, protože někdo neodpovídá na otázky, nechce odpovídat na otázky. Já nemám jako cíl někoho sejmout. Já si chci popovídat a chci se něco dozvědět. Bohužel ne vždycky se mi to povede. No ale tak tím jste právě známa, že se k tomu jako dokážete dostat. Jak to trénujete toto? To se protože... nedá trénovat asi. To je asi podle mě to je tím, že to dělám už tolik let. Aha. Já si myslím, že to je fakt ta zkušenost, že už ty lidi některý znáte, už víte, co asi tak zhruba máte čekat. To, že to člověk dělá x let, každý, kdo dělá něco 25 let, tak už by měl být trošku jako kovaný v tom, co dělá, si myslím. To znamená, ta cesta k tomu
jako opravdu se dozvědět to, co chcete, vede skrz co? Je to nějaký skrz... jako asertivity, důslednosti, no, určitě, profesionality? Určitě, takhle, já si myslím, že důležitý je, aby, člověk, aby novinář byl zvědavej a zvídavej, protože to je to základní, že se chcete něco dozvědět a chcete se ptát. Umět sformulovat otázku, a pro mě vždycky nejhorší je to přemýšlení nad tou první otázkou, protože ta je nejdůležitější z mýho pohledu. Mě to učila Martina Rybourová, moje šéfova, která těch rozhovorů udělala určitě víc než já, i když ne v televizi jako psaných rozhovorů, ale říkala vždycky, ta první otázka je to nejdůležitější. Takže já nad tou první otázkou vždycky dlouze přemýšlím a pak už se to rozjede. Aha. Jo. A samozřejmě je rozdíl, když děláte rozhovor s politikem, je rozdíl, když děláte, nebo když dělám rozhovor třeba pro Interview Speciál, což je speciální host, který má hodinu, to je sice přetočený rozhovor, ale není to konfrontační rozhovor, je to něco takového jiného. Třeba jsme měli Leoše Mareše, Zuzanu Čaputovou, teď budou mít Viktora Prajse. Jsou to lidi, kteří k nám obvykle nechodí do toho vysílání, takže tam je ta příprava jiná. Trošku i jinak pokládám ty otázky, i jinak vybírám témata pro ten rozhovor. Takže, ale myslím si, že to je daný hodně tou zkušeností. No. Že čím víc těch rozhovorů uděláte, tím asi s nás pak skládáte ten scénář. Já to beru teda, takhle to mám já, možná, že to má i někteří moderátoři jinak. Ne? Rozumím. Jak moc je podle vašeho názoru dobře, když já jako divák, když sleduju rozhovor, který vedete, tuším nebo dokonce znám váš názor? Tak to je špatně, no. To je špatně? To je špatně. To znamená, neměl bych ho znát? Neměl byste ho, ve veřejnoprávní televizi byste ho neměl znát, ale je pravda, že třeba u tématu válka v Ukrajině si myslím, že je úplně jednoznačný, že i ta Česká televize tady jasně se postavila na stranu toho, kdo se brání a že tady jasně definuje, kdo je agresor. Takže tam mi nevadí, že víte, co si myslím, protože to je něco, co je tak jasně černobílý. A tak, a my máme i v kodexu České televize, že máme vždycky stát na straně ochrany lidských práv, zastávat ty demokratické hodnoty, principy. Takže on ten kodex jako nás k tomu vlastně i trošku vede. A já nevím, jestli mně se občas stane, že mi nadávají z jedné strany, pak mi nadávají z té druhé strany, tak si říkám, tak asi to není zas tak jako úplně hrozný. Je to asi... Nemělo by to být jako tak, že byste to měl poznat hned na první dobrou, ale když třeba děláte rozhovor s komunistickou europoslankyní a ona vám tam do očí tvrdí, že komunistická strana je nejdemokratičtější partaj tady v Česku, no tak to jsem se musela zasmát. A to ano, a tam je mi jasný, že víte, co si myslím, ale to jasně. Mě zrovna taky u tohohle třeba nevadí. Jasně. No ale třeba někdy čtu váš Twitter. Ano. A... Zkrátka, já se třeba o vás myslím, že se, a mě to podotýkám nevadí, jako, no. Když se dívám na vaše rozhovory, tak mám pocit, možná falešný, teď mi to vyvrťte, že na základě těch vašich jako tweetů já asi tuším, kde názorově stojíte a z jaké pozice se ptáte a mě to teda jako vůbec nevadí ani ve veřejnoprávní televizi. No tak já si pořád říkám, že stojím na straně těch demokratických hodnot, lidských práv a slušnosti a jsem schopná a ochotná pochválit i někoho, kdo třeba z pohledu těch lidí, kteří jsou na stejně naladěni jako já, si pochvalu nikdy nezaslouží, ale já si to nemyslím. Jo? Což jako, já jsem ochotná fakt uznat prostě, že někdo udělal něco dobrýho, i když to třeba není můj favorit, ale dokážu to jako uznat. Jo? A já si myslím, že asi je potřeba mít nějaký nadhled a trochu bejt, já se snažím být hlavně fér, jo. A snažit se, abych jako, když používám třeba nějaký citace nebo někoho konfrontuji s nějakou informací, vždycky tu informaci mám odzdrojovanou. Nikdy jako netvrdím něco, co jsem jenom někde slyšela. Aha. Vždycky si to někde prostě musím ověřit, tu informaci, musím získat ten zdroj, vědět, odkud to je, odkud mám to nebo ono tvrzení. Jo. Jako, ono je to, jako, je to těžký vlastně, aby člověk se zachoval to, že je ve veřejnoprávní televizi a zároveň, aby dokázal být dostatečně tvrdý, tak někdy tam jako je to takový balancování na hraně, no. Mm-hmm. Chcete jít takhle dolů, jako přes tu vinici, anebo chcete... Jako... To je skvělý nápad. Vinice vypadá skvěle. Jestli můžeme. No, jasně. Tak můžeme. Tomu rozumím a jenom taky na vysvětlenou, jakoby odkud se ptám,
jako, jaká je ta moje poloha při té otázce? Já mám pocit, že se vám to jako daří, ta férovost. Přesto, co je ten korektiv? Je to teda vlastní? Jo, určitě. Já už to mám tak, že to mám jako sebe sama. Já mám v sobě nějakou korekci a mě v podstatě nikdo jako v televizi neříká, na tohle se neptej, na tohle se zeptej, takhle se neptej. Mm-hmm. Vlastně měla jsem vždycky pocit, že tam je maximální důvěra v to, že nikdy nepřekročím nějakou hranici, která by mohla už jako zavdat důvod k tomu, že by Českou televizi někdo obvinil z toho, že není objektivní. Stejně se těm útokům jako člověk nevyhne, ale já si myslím, že ta objektivita neznamená neutralitu. Jasně. Jak na sobě pracujete? Pouštíte si potom ty rozhovory, analyzujete si to? Jak se snažíte zlepšovat? Svoje, no. A jak máte ten proces zlepšování? Takhle, pustím si rozhovor, když mi editor nebo moje šéfová řekne, hele, tak tam se to přepískla, tam už jako si na něj byla strašně zbytečně zlá, tak to si pustím. A pak jako tady je zrovna zavřený, ale můžeme to vzít takhle spodem. Dobře, dobře. To si pustím, když mám jako nějakou zpětnou vazbu od svých nadřízených nebo lidí, kterým věřím, že to bylo blbý, tak to si pustím a řeknu si, no, tak asi měli pravdu, anebo asi bych to udělala stejně. Jo. A jak se zlepšuju? Já nevím, jak se zlepšuju. Já nevím, třeba už se nezlepšuju. A chcete se zlepšovat? No jasně, tak každý by se měl chtít zlepšovat. No, no a jak to moderátor může dělat? Tak sledujete jako světové moderátory, abyste měla ten kontext? Světový sleduju mnohem méně než český. Je pravda, že já se opravdu hodně dívám na rozhovory, které dělají jiní kolegové moji. Mm-hmm. A občas si říkám, tyjo, tohle mě nenapadlo, to mě mrzí. Jo? Aha. Někdy si říkám, proč, že máme, že mezi těma moderátorama je takové jako, vždycky, to teďko neříkejte, k tomu se vrátíme, jo. A já říkám, tyhle, jako jak vrátíme, tak když už to téma teďko tady je, tak pojď ho rozem. Já mám totiž, mě editoři moc jako nemusí, protože já ten scénář, který mám napsaný, tak já si ho pak jako nedodržuju, že jo. Já jdu podle toho, jak běží ten rozhovor. A já jim vždycky říkám, helejte se, buďte ve střehu, protože oni tam mají připravený různý obrázky, grafy a tak. A říkám, hele, neberte to tak, že takhle, když je to napsané na té první stránce, že to bude na první stránce, nebo že bude v prvních 10 minutách, může se stát, že to takhle celý vemu a dám to až nakonec, protože když ten host vám otevře nějakou odpovědí téma, který máte někde až vzadu, tak já mu přece neřeknu, tak teď s tím počkejte, já to mám až někde na konci. Tady máme nachystaný graf, jasně. Jo. No a to je prý to nejtěžší. Vlastně jet podle toho, co máte nachystané, protože jste tomu věnoval nějakou práci a zároveň poslouchat toho hosta a reagovat na něj. A to já jako nedělám, že jedu podle toho scénáře. Já jedu podle toho, jako ten začátek se většinou snažím dodržet aspoň první tři otázky. Ale i když mi po první odpovědi ten host řekne něco zajímavého, co mě zaujme a říkám si, aha, tak tohle bychom měli asi víc rozebrat. Tak jako já si snažím vždycky ten můj scénář, to znamená ty otázky, které mám napsané, tak jako vyfotit do hlavy, abych věděla, kde zhruba v jaký části co mám, jo, jaký téma. A potom, když vím, že nějaký téma ten host otevře dřív, tak já tak zhruba tuším, kde to v těch papírech mám, takže se tam jako přesunu a už zase třeba jedu. A nebo si ty otázky musím vymyslet v tu chvíli na místě, že jo. Mm-hmm. Což se stane, že já někdy použiju třetinu toho scénáře, někdy celý, někdy půlku. To je strašně záleží na těch hostech. Rozumím. A připravujete se i jako na šachovou partii? Ve smyslu, na tuto otázku mi pravděpodobně odpoví toto a v tu chvíli já použiju toto? A nebo tady je možné, že se mi zablokuje a já tím pádem půjdu tudy? Máte asi, tahy dopředu? Asi možná jo, ale není to úplně takhle vědomně. Mm-hmm. Že to někde podvědomně asi tak mám. Jo. Že vím, že jsou témata, které pro toho člověka nebudou příjemný a že tam vím, že se nemůžu na tom zaseknout, protože a nebo když vím, že se tam zaseknu, tak musím mít nějaký argumenty pro to, abych jako trvala na tom, že chci tu odpověď slyšet tak jako tak, jo. Ale já víte co, vy se mě ptáte, kdyby to byla nějaká věda, já to takhle jako nemám úplně jako vědecky. No ne, ale i to učíte. To učím, ale učím ty lidi, jako, aby se ptali úplně normálně, aby používali slova, které používají normálně, aby používali obecnou češtinu, spisovnou samozřejmě, ale obecnou, aby nepoužívali slova, které normálně nepoužívají, aby neříkali jenč. Jo, aby prostě, já jsem říkala, to, že budete mluvit a používat slova, které jsou sice jako knižního typu, tak ono to z vás chytřejšího člověka neudělá. Mm-hmm.
Jasně. To je bez diskuze. No a teď mě povězte, vy jste zmínila slovo zvědavost nebo zvídavost. Zvědavost i zvídavost si myslím, no. Mm-hmm. To je krásný, co? Ta vinice. A je to krásné, já se zkusím takhle nahnout, aby byly vidět i na té kameře. Krásné. Krásné. A kam to potom jde, ty hrozny to? No tady je pak vinice, tady je pak vinobraní, tady se udělá normálně jako burčák, tady je a víno se tady dělá. No pěkně. To se normálně vypije. To se normálně vypije. Normální. No ne, že i když říkáte, že to neberete jako vědu, tak přesto i z těch vašich odpovědí a z toho, jak to říkáte, tak čtu velmi sympatickou jako vášeň a zaujetí pro tu věc. Kde tu zvědavost vlastně, promiňte to slovo, pořád berete? Jako jak se znovu nakopáváte? Protože třeba to my asi jako... To mám. Mm-hmm. To asi nemusím znovu nakopávat, to asi prostě taková to tam je. Víte co, já jsem jako, je pravda, že já jsem teda, ale jako jsem schopná se ptát i svých kamarádek na věci, na které by se normálně lidi neptali, ale aha, já už to mám tak jako v hlavě zaseknutý, že mě v podstatě nedělá problém se zeptat vůbec na nic. Nevím, jestli je to dobře, nevím. Někdy už mě ty kámošky říkají, prostě je furt se na něco neptej a už buď ticho. Takže chápu, že to pro někoho může být jako otravný. Ale já to mám v sobě asi daný jako geneticky nějak, nebo to mám zakódovaný, nebo... A když se to otočí mimochodem, tak vám to nevadí? Teď je to v pohodě? Když se mě někdo ptá na něco, vůbec. No já se snažím odpovídat na otázky, snažím si teda poslouchat, co se mě ptá ten člověk, když se mě na něco ptá. Mm-hmm. Tuhle jsem dělala rozhovor a říkala jsem si, tyjo, to jsem teda dostala jako bídu, ale vůbec nevím za co a proč, na nic. Aha, no ale víte co, jak to myslím, i já to myslím teďka jako hodně i politicky, protože my třeba jako příjemci těch rozhovorů, nejenom těch vašich, tak to se asi dá říct obecně, tak zažíváme už jakoby přeplnění, už to prostě jako mnohdy vypínáme, potřebujeme chvilku. Ty časy, kdy já jsem každou neděli sledoval otázky Václava Moravce a události, komentáře, ty jsou pryč, já už to jako nedávám, záměrně to omezuju a tak dále. No, tak se tím neživíte, no tak já se tím živím. A vy se tím živíte, no ale zároveň z vás cítím, že to není jako jenom práce. No to není jenom práce, ale mě to pořád baví, no tak mě to baví, protože se, víte co, je to asi tím, že já v podstatě každý den mám tu práci trochu jinou, jo. Tím, že přijde po každý někdo jiný, tak to nikdy není stejný, nikdy. I když vám přijde ten člověk opakovaně, tak přijde třeba za měsíc, za půl roku, stejně to není stejný. Je to jako hodně pestrý. Mm-hmm. Je to pestrý i v tom, s jakýma lidma se potkáváte, že se dostanete i do společnosti, která je inspirativní, je jako zase zajímavá. Je to, ono to tak jako všechno se vším souvisí, jako z mýho pohledu, je to hrozně daný tím, že je to pestrý. Mm-hmm. A že to není stejný. Nikdy. Rozumím. No teď to možná budete mít ještě pestřejší, no. Protože jste oznámila odchod z České televize a jdete tedy do nového... No tamhle to musíte ukázat. Soukromého formátu, co? Ano. To je paráda. To je dobré. No to tak to mi tady takhle v Praze se mám. To vy se tady tam v Praze máte. No dojďte do Brna někdy. Samozřejmě. No tak já tam samozřejmě jezdím do Brna. No a ty jste mě krásně vzala nit. No že jsem oznámila tak, odchod jo, televizi. Já nevím, jak jste moc vázaná, jak moc se můžeme otevřeně teď bavit o České televize vlastně. Můžeme se, když vám nebudu chtít na něco odpovědět, tak vám na to neodpovím. OK. No takto, já jsem v jednom rozhovoru, opravte mě, četl, že to je jako nová výzva a spíš jste tu změnu vysvětlovala tím, za čím jdete. Ano. Ale jak to tak obvykle bývá, tak to dost úzce souvisí i s tím, odkud jdete. Protože kdyby tam bylo všechno úplně v pořádku a krásné a ideální a to, tak by ta změna nebo ta nabídka asi nebyla tak lákavá. No nebo? Ono je to tak, že... Já mám pocit, že já jsem musela udělat jako dost zásadní změnu v tom svém životě, protože jsem v té televizi trávila noci. Takže jsem se dobrovolně vzdala Událostí a Událostí komentářů, což mnozí nechápali, protože to v televizi lidi berou jako vrchol kariéry a nepochopili, proč vlastně odcházím. A já jsem říkala, ale já už jsem tady všechno v té televizi dělala. Já už nemám žádnou jako ambici, kam jít vejš a pro mě je mnohem důležitější mít ten čas na ty děti, na to, abych mohla normálně večer jít do kina a ne, že se budu řídit podle služeb, který končily v 11 večer. Takže jsem se dobrovolně posunula do toho interview, který mě bavilo.
Tam jsem si nastavila nějaký dny, kdy to chci dělat. No a když přišla tahle nabídka, já už jsem už před 3 lety, když jsem odcházela z těch Událostí, tak jsem v podstatě chtěla odejít z té televize jako z instituce. Jo. Protože jsem měla pocit, že už jsme si navzájem dali všechno. Jo, ta televize mě a já jí. Ano. A neměla jsem pocit, že už bych se měla, že už bych mohla někam dál se jako rozvíjet tam v té televizi. Tehdy mě ještě přemluvili, ať tam zůstanu. Vyšli mi vstříc, já jsem si vytvořila svůj vlastní mikrosvět, který byl super skvělý. A pak přišla tahle nabídka a já jsem si říkala, no a co když už tahle nabídka nikdy nepřijde? Je to něco novýho s lidma, který znám částečně. Linda Bartošová je pro mě taky vlastně výzva, já bych mohla být její máma, je to jiná generace než já. Má úplně jiný pohled na svět, úplně jiný záběr a láká mě to tím, že to je v malém úzkém kolektivu, úplně něco novýho. Láká mě i to, že tam nebudeme svázaný tou veřejnoprávností ve smyslu toho, že některý hosty prostě musíte pozvat, i když byste je nejradši neviděl. Tak to tady odpadá. Je tam mnohem větší svoboda ve výběru hostů, ve výběru témat. Je to všechno takový svobodnější. A říkám si, že já vlastně můžu jako ve svém věku a ve svém postavení, že si můžu dovolit jako tenhle ten risk v uvozovkách jít z té zavedené velké instituce, z té velké značky do menší redakce, kde je trošku jiná atmosféra než v té velké korporaci a že tam jsou lidi, kteří o to strašně stojí, kteří se hrozně těší na tu práci s náma, se mnou a s Lindou a že to z nich cítíte. Že vlastně vidíte to nadšení a ten entuziasmus a to jako ta radost z toho, že prostě s nima budou tyhle ty dvě holky z televize pracovat a teď najednou máte pocit, říká se, jo, tak to je dobrý, tak někdo se na mě těší. No to je krásné, tak to vám držím palce. Díky. A teď mě povězte, jak moc to souvisí z nadhledu s tím, jak se drolí ten trh vlastně. Je to teda nějaký jakoby trend a zpráva i pro tu českou televizi, pro ten moloch a nutnost opravdu nějaké reorganizace? Já nevím, jestli tohle to je úplně tenhle... Já to takhle úplně neberu. Já si myslím, že česká televize dělá tu práci nejlíp, jak umí. Nikdo jiný. To takhle, když se podíváte, teď je summit, dvoudenní summit, kdy je tady 50 jako hlav států a s nima jako spousta lidí. A ta televize to dokáže tak jako obstarat a předat těm lidem v té televizi, že to nikdo jiný nedokáže. Prostě ta televize tady má to svoje místo, ale já už jakoby nemám co tam, já už jsem všechno tam dělala. Já už vlastně bych tam byla, já jsem tam jakoby nechtěla zahnít a bejt tam jako inventář. Jo. Ale to neznamená, že ty, co tam jsou a zůstávají tam, že to tak, oni to tak necítí zase. Jo. Já jenom, aby to nevypadalo, že ty, co tam zůstali, jo, že to jako je špatně. Ne, jo, ať tam zůstanou, protože lidi potřebují mít nějaké jistoty, stálice. Jo. Ale a je pravda, že mě třeba jako hodně zajímá i ten pohled té Lindy, který je na ten svět jako jiný. Ona má hodně zaměřený jako feministicky. I to, že si dala třeba na vrcholu vlastně svým půlroční pauzu, protože to necítila, jako že by jí to už přinášelo radost, ta práce, tak si říkám, to je úplně jiná generace, která žije úplně jinak a mě fakt láká to jako pochopit a zjistit, co zatím je, jestli je ta pozice moje, ta správná nebo ta její. A je to prostě jako zajímá mě a i cítím z těch lidí v tom aktuálně, že oni mají k těm ženám v médiích trošku jiný přístup a vztah, než třeba ty kluci v té české televizi. Jo, a v čem to je? To mě nevím, zajímá. Nevím, v čem to je. Asi je to... Nevím, tak my vždycky, když sedíme na poradě, nebo když jsme seděli na poradě velký, tak tam je třeba 22 lidí a z toho jsou dvě holky, které jsou jako šéfoví. Jinak to je samý kluk. Mm-hmm. A já nevím, jestli to je dobře. A nevím, jestli je správný. Tak
aby ty holky měly vlastně horší výchozí pozici. A já když jsem se vracela do České televize po porodu, tak mě šoupli do studia 6, protože to asi jako třeba po té mateřské nebude úplně ono ještě, že jo? Mm-hmm. No. Hm. Jsem říkala, oho, dobrý, no. No a zpátky trošičku, promiňte, že jako takhle na zem, k tomu mechanismu té České televize, tak celá teď ta kauza a strategie ve smyslu hlásíme, co všechno budeme škrtat, protože nemáme peníze a koncesionářské poplatky, které třeba z mého pohledu jsou opravdu jako nesmyslně nízké. No tak nezvyšovali se x toho bojí. Let, no jako právě, to je no. Prostě. Jako ne, no to jako s tímhle to je vůbec nemá souvislost, ale já si myslím, že ta televize má svoje opodstatnění a že by si lidi měli uvědomit, že pokud tady nebude veřejnoprávní televize, která bude mít dostatek peněz na to, aby tu veřejnou službu těm lidem dávala, že to fakt není jako úplně bezpečný. No, takže já jsem jako obrovský podporovatel České televize, budu ji asi podporovat vždycky. Ale odešla jsem proto, abych zkusila něco nového, protože ta nabídka přišla a přišla v době, kdy já jsem už fakt 3 roky jako řešila, co se mnou dál. Rozumím. Víte, proč i zmiňuji tu Českou televizi, protože ono se na tom krásně, obávám se, dá ukázat ten jako klasický model, se kterým vy se musíte potkávat každý den. To znamená, všichni politici zákulisí se shodnou, obrana demokracie, blablabla, tohleto. Jasně, je to nízké, 10 let, tohle to samozřejmě chápeme, určitě to, no ale teď budou ty volby, teď se to nehodí. A už se to, a prostě se a nic neděje. Byl covid, teď je válka, tak. Takže vlastně těm lidem nikdo nechce říct, hele, tak. Budete si muset zaplatit o 5 korun víc na televizi, tak. To se nikomu nechce. Ano. Ale to je prostě jejich slabost, no. No ale vy tuhle tu slabost musíte zažívat jako každý den, tak mě zajímá ten moment, kdy už... Vy se, máte ty stavy, že se už jako neudržíte a chcete jim říct, už mě prostě s odpuštěním jako neserte, udělejte to, děti o tom mluvíte, no a já tady furt se s váma o tom nebudu bavit. Jako. To, takhle, to samozřejmě by člověk vnitřně to tak má, ale já to na sobě nemůžu dát znát a snažím se vždycky, aby to bylo v nějakých mezích. Občas mě taky rupnou nervy, já jsem jenom člověk, jo. Ale tohle je třeba věc, která je podle mě na tom, aby ředitel televize vyjednával s politiky a aby dokázal je přesvědčit o tom, že ta veřejná služba tady potřeba je. A ty politici musí mít tu odvahu to udělat. Já to chápu, že to je těžký, protože teď je to opravdu, ta doba je teď těžká, ale ona asi bude vždycky už těžká. No, už to nikdy asi lepší nebude. Mm-hmm. Takže je to jako smutný, že si ty lidi, ty politici neuvědomují, jak je to nebezpečný, no, tohle, ale jako můj odchod s tím teda rozhodně nemá žádnou souvislost. Rozumím, tak jsem to ani nemyslel. Otázka, kterou předpokládám, dostáváte milionkrát denně. Vy sama jste někdy neuvažovala o vstupu do politiky? Ne, neuvažovala. Tak a to, co mě zajímá mnohem víc, protože jsem tušil tuto odpověď, jako proč ne? Protože mě baví pozorovat zvenčí a nevím, jestli na to mám předpoklady. Já nejsem člověk, který by uměl dělat kompromisy v situacích, kdy máte nějaký hodnoty nastavený a v politice občas ten kompromis musíte udělat i na úkor toho, že prostě z nějakých svých hodnot nebo svých pozic trochu ustoupíte. A já na to nejsem nachystaná. Mm-hmm. Já si vlastně... mě baví být ten vnější pozorovatel, to mě baví moc. Ale být součástí toho, když to vidím, tak mě teda neláká ani na pikosekundu. Mně se zdá, že z těch lidí, kteří vlastně než byli v politice, že byli celkem normální, takže ta politika z nich udělá prostě ty klasické politiky, který pak jenom mají spoustu řečí, ale skutek utek, začnou se chovat úplně stejně jako ty původní politici, že teda neodpovídají na ty otázky, nejsou schopní říkat lidem nepříjemné věci, nedokážou s těma lidma normálně komunikovat, že je to jako semele a zůstávají potom v nějakým svým uzavřeným bludným kruhu, ze kterého nejsou schopní vystoupit, a toho já bych teda jako nikdy nechtěla, aby se mi tohle stalo. Jasně. Abych ztratila kontakt s těma normálníma lidma, s tím normálním světem a životem, a mám pocit, že se to spoustě politiků stalo.
Že najednou ztratili kontakt s tím reálným životem. No to bez pochyby ano. Já si teďka i vybavuji, jak Petr Pithart, když potom odešel z politiky a pak se tam teda zase vrátil, tak to vždycky přirovnával k tomu akvárku, že se najednou na ten svět, ve kterém i on sám se pohyboval, přirovnával k tomu uzavřenému akváriu a že to je vlastně velmi cenná zkušenost. No. No to je také, promiňte, že tak to obecně, ale vy jste u toho právě, co je podle vás jako největší problém české politiky? Nebo jsme jenom netrpěliví a nadáváme a ne, podkopáváme sami sobě nohy? Já si myslím, že největší jako neřez české politiky je to, že politici nejsou schopni říkat lidem pravdu, i když je nepříjemná. Že se toho hrozně bojejí. Že strašně lpějí na svých pozicích a na svých funkcích a nejsou schopni udělat třeba nějakou zásadní věc, zásadní rozhodnutí, zásadní krok. I s tím rizikem, že je to bude stát to místo v té sněmovně nebo ve vládě. Že tak jako pak kličkujou, mlžej, že nedokážou s tou veřejností mluvit otevřeně, že je to všechno takový upachtěný prostě. Blíží se prezidentské volby. Myslíte si, že teď mimochodem, myslím, že to zmiňoval prezident Miloš Zeman, že volby rozhodují ty televizní debaty? To si nemyslím. To si nemyslíte? Možná, že někoho, kdo ještě není úplně 100% rozhodnutý, tak mu to třeba zasadí ten poslední kamínek do té skládačky, ale nemyslím si, že to je to zásadní. Určitě to někomu může pomoct, když se nemůže rozhodnout a třeba tam padne nějaká zásadní otázka, na kterou ten člověk jako hledal odpověď a zatím ji nenašel a v té debatě ji najde, tak pak možná ano. Ale většina lidí podle mě se rozhoduje jako mnohem dřív, než před tou debatou. Mm-hmm. I když asi určitě mají nějaký vliv, to jo, ale nepřeceňovala bych to teda. Rozumím. Vy jste moderovala tu, na kterou se dívalo 2,6 milionů diváků. To je strašný číslo, když to řeknete. No, to už není jenom maminka. Ne, to ne. To už je víc lidí. Je to jako maraton? Protože já když jsem zaběhl maraton, tak potom, když běžím 5 kilometrů, tak už se na těch 5 kilometrů dívám jinak. Když já neběhám, tak já nevím, jestli to umím. No a tu debatu, na kterou se teďka už dívá, plácnu, jenom 500 000 lidí, tak je to už jakoby klidnější proběhnutí po této? Jakoby... Tak určitě to, určitě je, protože, ale ta prezidentská debata byla trošku specifická v tom, že já jsem měla hlavně strach o tu televizi, abych to neskazila té televizi, protože sobě, no tak jako jo, když udělám ostudu sobě, tak je to jako jedno, ale když udělám ostudu té televizi, té instituci, která je strašně důležitá, to byl jako hrozný pro mě tlak. A tím, že to bylo takový jako vyhrocený v té době, bylo to jako, bylo jasný, že to bude strašně těsný ten výsledek, tak ten tlak toho okolí byl jako velký. To dneska nemám žádný takovýhle tlak, jako když dělám i jakýkoliv interview, tak nemám pocit, že by někdo o tom něco očekával, jo. Ale to očekávání tehdy bylo strašně jako silný ze všech stran a ta odpovědnost, ta byla jako na tom asi nejtěžší. To jako přežít do konce, neudělat tam žádnou chybu, nenechat se vyprovokovat, ustát to. Tak bylo to jiný než všechno ostatní. Ale myslím si, že jsem udělala jako spoustu jiných lepších rozhovorů teda. Akorát ty neviděla tolik lidí, bohužel. Jasné. No pojďme do poslední části. Vlastně navážu i tedy na paní Lindu. Zmiňovala jste to vyhoření, o kterém ona mluvila. Jak s tím to pracujete? Mě to zajímá teďka i osobně. Já jsem neměla pocit nikdy, že jsem vyhořela. A když jsem měla dojem, že bych se k tomu mohla blížit, tak jsem něco změnila. Tak jsem změnila buď to svoji práci, svoji pozici, Něco jsem změnila, abych se jako nenechala do toho uvrhnout. Ale nikdy se mi to nestalo. Ale já neříkám, že se to jako nemůže stát a chápu lidi, kterým se to jako přihodí, že třeba to nedokážou rozeznat včas, anebo už to zjistí a už z toho není jako cesta zpátky jiná, než si vzít třeba to volno. Jo. Takže já tohle s tím jako zkušenost úplně nemám. Jasně, moc děkuju. Název tohoto podcastu je Kam jdeš? Takže mě vlastně zajímá, i když u vás je to teďka tak jako nabílední a mluvili jsme o tom, ale přesto
Kam jdete vlastně? Jaký máte ten směr? Jak to vnímáte, tu svou cestu? Kam jdu? No tak já doufám, že jdu teď momentálně do hezkého období, jdu do určité nejistoty, trošku jdu do risku, si myslím. Někdo mi na Twitter napsal, že to je jako když bych přestoupila z Barcelony do FC Rokycany. Jo. A já jsem napsala, no tak když máte v FC Rokycany dobrou partu, tak proč ne? Takže asi tak. A kam jdu? No doufám, že jdu pořád po stejné cestě, no, být dobrá novinářka. Že se mi to jednou povede, aby to o mě řekl třeba i můj táta. Mm-hmm. Tak to je krásný, myslím, závěr. Moc děkuji a budu teda opravdu pečlivě sledovat, jak se FC Rokycany probíjejí do Ligy mistrů. Teda, jo? No to já teda taky. Doufám, že dáme aspoň jeden gól, když nevyhrajem celkově. Jasně. Moc děkuji. Já moc taky. Pokud vás tento rozhovor zaujal, napište mi to. Nejlépe na Facebook či Instagram, kam jdeš. Pomůžete i lajkem či sdílením. Předem dík a brzy naslyšenou.